Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a s novou hrou. To je překvapení, co? Po dlouhé době. Nějak často teďka začínám nové hry. Každopádně máme tady Civilizaci 6. Nedávno, dokonce, jako je to pár dní, co to vyšlo. A já jsem skutečně už dlouho, už od prvních videí a od prvních, řekněme, takových těch předběžných let's playů, co měli někteří streameři a někteří youtubeři měli přístup k této hře, tak jsem přemýšlel, jako jestli jo nebo ne, jestli teda jako budu hrát Civilizaci nebo ne, protože abych pravdu přiznal, tak Civilizace zrovna nikdy úplně nebyla hra, kterou bych nějak extrémně hrál. Pamatuju si, že na některých starých CDčkách z různých časopisů byla trojka, možná dvojka, nevím, trojka, určitě čtyřka a tak dále. Pětku mám na Steamu, mám k tomu všechny ty datadisky a tohle. Že bych to nějak extra hrál, to se říct nedá. Nevím, nikdy mě to nějak jako úplně nechytlo, ale teďka jsem prostě tak nějak jako koukal, přemýšlel jsem, říkal si, ale jo, půjdu do toho. Přece jenom ten kanál se nějakým záhadným způsobem mě nepochopitelným proměnil v kanál plný strategií a strategických her, tak ne, že by to bylo úplně nechtěný, ale že by to bylo taky nějak chtěný, to se říct teda, ale prostě je to tak. Takže hold, povezeme se na té vlně těch strategií. Civilizace 6, nebo vůbec Civilizace je prostě pojmem na poli tahových strategií a vzhledem k tomu, že to sbírá nejvyšší známky a ocenění napříč médii a různými recenzenty a takhle, tak si říkám, že to asi bude stát za to. Přestaňme zbytečně kecat, pojďme na to, mám za sebou tutoriál. Jak říkám, zkušenosti s Civilizací nejsou velké, za sebou mám teďka tutoriál, ten trval asi 2 hoďky, nebo mě trval 2 hoďky, takže mám nějaké povědomí o tom, o čem že to jako je. Uvidíme, jak nám to bude, samozřejmě za tipy a rady jsem rád. Tipy typu funguje to takhle a funguje to takhle. Ne tipy typu dělej to takhle, hraj to takhle, jo. Takže to je jenom tak na úvod, pojďme dát single player. Great game. OK, máme tady Civilizace. Oni určitě byli nějaký... Je nějaká ta deluxe edice, já mám teda normální, takže je dost možný, že v nějaký deluxe edici bylo nějaký národ navíc. OK, co tady máme všechno? Tak, máme tady Catherine de Medici, takže Francie, Kleopatru, Egypt, za ní byl tutoriál, Frederick Barbarossa, Německo, Gandhi, India, Gandhi vypadá fakt teda zajímavě tady, Gilgamesh, ten byl taky v tutoriálu jako protivník, Gorgo, Řecko, Harald, Norsko, Hojo taky mu ne, za toho, pokud se nemýlím, hraje Senjin ve svém let's play. Aspoň jsem teda viděl, že má Japonsko, Kongo, Kongo, zrovna, proč zrovna Kongo? Možná jako zástupce afrických zemí, těžko říct, jestli, jako takových spíš středoafrických zemí, jako Egypt je taky v Africe, že jo, ale není to ta středoafrická země, Brazílie, zase Řecko, wow. No, těch států v Řecku bylo hodně v době starověkých civilizací, Rusko, Španělsko, Čína, Arábie, Amerika, můžu si zahrát za Teddyho Roosevelta, to by nebylo špatný, Skytia, Řím a Anglie, že bychom si zahráli za Anglii, tam budou určitě ty, ta hra se víceméně hraje furt stejně jako 5, což je super, ale je tam spousta nových takových jako drobných vylepšení, změn a přídavků, který se kterýma ještě nejsem úplně zžitej, takže řekněme, že vybíráme národ, který se spíše jakoby hodí, nebo který se mně líbí, než ten, který by byl jakoby nejlepší z těch, co se vlastností týče. Takže já jsem pro Anglii, pro Norsko, i když to budou mít hodně námořní jednotek, já zase ty námořní souboje nějak jako extrémně nemusím v žádných hrách, tak jako to zase asi ne. Německo. Co má Německo zajímavý?
každé město může postavit jeden distrikt, nebo o jeden více distrikt než obvykle. OK, to závisí na populaci. Svatá říše římská. Dal na extra navíc ten military policy slot a plus 7 komisní. Bude taková bojová, asi docela takový bojový národ. Německo, že? A no jasně, speciální. U-boaty, ponorky teda, to je až teda v moderní éře, Hansa District Unique, takže Replace District Zone, District, OK. Nebo to taky může dopadnout, že si dáme náhodnou frakci. Ještě jsem přemýšlel teda nad těma Američanama a nad Anglií. Co mají Američani? Takže Founding Fathers, otcové zakladatelé. OK, to je na tu vládu bonusy, no respektive, že ty bonusy získáme za poloviční čas. Jednotky obdrží plus 5 combat strength na svém kontinentu, plus 1 piloty, 10, 51 Mustang, jasně. Rough Rider, American Continent. OK, Film Studio, Building, Unique to America, Tourism. No, v tom tutoriálu oni vám ještě vysvětlí, že máte určitý možnosti, jakým způsobem tu hru vyhrát. Je to na kola, je to na zničení všech, je to na různý body. A ty body můžou být buď to kulturní, body víry, a tak dále, a tak dále. A třeba ty kulturní body, tam musíte přitáhnout nějaký ten turismus, nějaký ty turisty. Což teda evidentně to Film Studio umožňuje. No a Anglie, jak je na tom? Ty budou mít taky námořní jednotky. Redcount, English, unique, industrial era, when combat strength, when fighting on the continent other than... Oni mají v podstatě jako ty koloniální jednotky, že Američani mají teda jako, že plus bonus, když bojují na svém kontinentu, když to Britové zase mají plus bonus boj, když bojují na jiných kontinentech, vzhledem k tomu, že v historii ovládli skoro celý svět. Půjdeme asi do Německa, Já si myslím, že Francie. Co má ještě Francie teda? Francie má... Capitals Continent, Great Garde Imperiale, Chateau, Unlocks, kulturní, Gold, if next to Luxury Resources, can we okay, refers, Grand Tour, Pressure, Půjdeme do Německa, Germany. To se soustředí na boj, evidentně docela dost. A myslím si, že to je taková tak, jakoby jednodušší, v uvozovkách jednodušší ten způsob výhry v tomhle, v té civilizaci. Řekněme, že asi na ty body různého typu člověk musí být víceméně zkušenější v tom. Koukám, že těch možností obtížnosti je tady teda neskutečně moc. Ovšem, nepíše se u nich, co který znamená, tak samozřejmě, že to je nejjednodušší, to je nejtěžší. Předpokládám, že tohle bude taky jako, že tohle se bude taky jako, že normál asi, to už bude lehce těžší. Dáme si to, co tam bylo, necháme si to Prince. Rychlost hry. Tady je teda škoda, že to nenabízí tooltipy, co to jednotlivý nastavení ovlivní. Teda to, kontinenty, fraktální, inland sea, Pangea. Necháme si kontinenty, asi ať to máme nějaký rozmanitý. Necháme si to tak, jak to je. Tohle bude spíš taková jako první zkušební hra. Uvidíme, jak nás, respektive mě a vás, to bude bavit. A řekněme, že to buď to dohrajeme v rychlosti nějakým způsobem, což teda bude zajímavý, anebo po nějaký době začneme novou hru už jakou větší. Tady máme pokročilý nastavení. Kolik tady máme protivníků? 5 protivníků, což je docela asi tak jakože OK. Standardní pravidla,
jasně, starověká éra, kontinenty, malá mapa, necháme si malou mapu, nebudeme to nějakým zbytečným způsobem. Co tam ještě? Tiny, small je taková jakoby lehce střední, no, standardní střední. Small map for 6 players, average map. Že bychom ale nechali small, ale odstranili jednoho nepřítele, aby to bylo jako 5, aby byla ta mapa lehce větší. Možná jo, možná to uděláme takhle. Všechno necháme standardní. Podmínky vítězství, jak vidíte, tak jak jsem říkal, takže máte kulturní, nebo dominaci, nebo máte náboženský, vědecký, anebo na skóre. Tak. Tady je limit call, který se teda odvíjí od rychlosti hry. Že bychom si nedali žádný limit. Necháme si to takhle, uvidíme, aspoň to bude mít nějaký závěr, i když jako úplně ne nějak pevně daný přímo, řekněme. Pojďme to quest. From this early cradle of civilization on towards the stars. Super. Heroic Frederick, King of the Germans. Your task is to forge the independent states that surround you into an empire. Okay. You are blessed to be a great military leader. Use those skills to bring these cities under your sway, so that they may develop into commercial and industrial powerhouses. Surely then the bards will sing of mighty Frederick with the red beard, the great holy Roman emperor. No, zřejmě to vypadá, že budeme postupovat jakoby v historických událostech, kdy Německo bylo v minulosti roztříštěno na spoustu malých států a království a knížectví a tak dále, tak dále. A pak proběhly v podstatě dvě nebo tři události jakoby sjednocení Německa. Ještě ta poslední byla snad nějak před první světovou válkou, nebo respektive na konci 19. století, nebo v druhé půlce 19. století, pokud si to dobře pamatuju. No ale teda výhody máme plus 7 combat strength, když útočíme na městské státy, což podporuje tu myšlenku toho, že teda Německo mezi sebou válčilo mezi těmi jednotlivými městskými státama, který se snažilo spojit v jednu velkou říši, což se několikrát povedlo, pak se to zase rozpadlo, pak se to zase povedlo, až nakonec vzniklo velké Německo. A máme tady svobodná říšská města, řekněme. A jasně, můžeme postavit více těch distriktů. Máme U-Boat a máme Hanzu, což je speciální distrikt přímo pro Německo. Pojďme začít tu hru. Tak. As your personal advisor, I am qualified to assist you in all matters related to ruling our civilization. I am at your service. Okay, můžeme si vybrat teda ten náš poradce, který nám bude zřejmě radit. Nejspíš tam jde i někde vypnout, ale my to zatím dělat nebudeme, protože nejsme sebevrazi. A nejsme úplně noví jako v civilizaci, jako ve hře takové, ale civilizace je si pro nás poměrně nová, takže si necháme tohle. Výborně, bude nám radit tedy asi s těmi změnami, které tam jsou. Okay, ne. Ne VASD, ale šipky. Šipkama se pohybujeme, anebo takhle myší. Dobře. Podíváme se, kde se můžeme usadit. Nejspíš se možná usadíme přímo tady. To bude asi nejlepší. Tady máme diamanty. Wow. Wow, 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 wow. Těma válečníkama se příliš daleko asi nedostaneme jako na průzkum. Zkusíme to ještě sem. Tady jsou sloni. Nevím teda, kde v Německu se nacházejí sloni, ale budíš. Tady založíme město. Myslím si, že by to nebylo špatný. Možná tady? Nebudeme to komplikovat hnedka v prvním důležitým kroku. Tak, můžeme si vybrat produkci, to zůstává v podstatě stejné. Teď by bylo asi nejvhodnější si postavit, respektive vidíte u každý té možnosti, co můžete dělat, že máte tu svoji poradkyni, která vám to jako doporučuje, že teda buď to postavit monument, nebo skauta, průzkumníka, nebo tohle z toho vrhače, šutrů, ty práčata v podstatě. Tak my postavíme průzkumníka, abychom
věděli, co je kolem nás, což je tak jakoby nejlepší. No a teď si ještě vezmeme výzkum. Buď to máme takhle seznam, anebo si můžeme otevřít přímo tenhle strom technologický. Tak, myslím, že tutorial nabízel z začátku mining, pak pottery a tak dále, pak writing. Tak půjdeme v těchto stopách, on to bude asi docela ideální. Tady řekněme, je nějaká ideální cesta, kterou se vydat. Na základě toho, co člověk chce asi dělat, čo? Což já úplně nevím. Ale ten mining, on vám přidává jednak production, což urychluje stavbu a produkci věcí. Pak je tady pottery, což zase přidává jídlo, což rozšiřuje populaci, populace rozšiřuje město a čím víc máte populace, tím víc zabírají políček a z těch políček získávají další suroviny nebo produkty a tak dále. Takže dáme mining, to bude trvat 9 kol. OK, nemáme co dělat, dáme další kolo. Výborně, tak máme naše válečníky, kteří tady můžou začít prozkoumávat to okolí, pojďme se podívat na slony. Ještě jsme tady našli jeleny, super, obilí a další diamanty, ty kráso, my budeme bohatý, my budeme diamantová velmoc, jestli se tam rozšíříme. To, jestli jsem to dobře pochopil, tak rozšiřování toho města, těchto hranic, těch bílejch, to umožňuje ta kultura tady, ty body kultury, to vlastně kromě dalších věcí, jako jsou, myslím, že tady tyhle ty zákony, tak umožňuje rozšiřování těch hranic, věda zase zrychluje výzkum, nebo ty body vědy zrychlují výzkum různých těch nových technologií. Tak, moc to dělat nemůžeme ze začátku. V začátku je to fakt takový zabitý, ta hra. Člověku přijde až jakož kliká na to konec kola moc často, ale hold je to tak. Pomeranče, super, ne, citrusy, ok. Sůl, tady máme taky sůl, škoda, že nemáme shooter nikde. OK, tak. Se podívat, ale co to je tohle? Rýže, no to je paráda. A další rýže. Měli bychom hnedka, hlavně jak se nám dostaví ten scout, tak bychom měli začít pomaličku, ono to je sice dopředu docela, měli bychom začít vyhlížet už, si myslím, nějaký... In that they can gain experience by exploring and discovering. Super. Měli bychom začít vyhlížet nějaký místo, kde bychom založili naše druhé město. Co tady? City State Meeting Bonus. First Major. Kumsi City State, you have earned. Oh, počkej. Jo, my jsme tady odhalili Kumsi. Kumasi. Dobře. A New City. Počkej, šup. Quest trigger Eureka for Astrology. To bude asi ve vědě, ne? Astrology. Možná máme jako vyzkoumat Astrology, ne? Můžu na to kliknout? Udělá to něco. A poznali jsme městský stát. A dobře. Můžeme snímat nějakým způsobem? Můžeme, to je jediný tohle, to Envoy Sand, Influenced by One Civilization, to jsme my, takže my jakoby ovlivňujeme. Tam teda aspoň, co si pamatuju z civilizace pětky, tak jste nějakým způsobem mohli ovlivňovat ty městské státy, aby byly na vaší straně, což jste mohli dělat pomocí těch questů, které oni vám dávali. Takže trigger Eureka for Astrology, trigger Eureka moment for the Astrology Technology. Což úplně spust Eureka moment pro technologii astrologie. Úplně nevím, co teda jako s tím, ale zřejmě máme jako asi vynaleznout tu astrologii. OK, má to nějaký Má to nějaký omezený kola. Máme jeden envoy. Tady nepíšou nikdy, že by to mělo nějaký omezený kola. Tak zřejmě asi ne. OK, tak máme skauta. Scout je poměrně lepší jednotka na průzkum než válečníci, protože má větší dosah. Ať už rozhled, myslím, že tak už samotný pohyb. Pojďme sem. Máme diamanty teda. Jsou hory nějaký. A vybereme si produkci. Tak, s produkcí toho za stolik nemáme na výběr.
ale vzhledem k tomu, že máme už válečníka, tak válečníka asi úplně teďka nepotřebujeme. Teď by se nám hodilo co? Teď by se nám hodil stavař, builder, který bude stavět budovy tady na tom našem území. Hele, už jsme zabrali slony, to je paráda. Potřebujeme animal husbandry, tak to možná vynalezneme jako druhý. Protože to je jakoby luxusní surovina, ta slonovina. A ta se bude hodit, takže builder postavíme stavaře. Ty jsou tady poměrně jiní než ostatní v tom předchozím díle civilizace, protože ty stavaři mají určitě jakoby počet nábojů, kolik toho můžou postavit. Konkrétně 3 náboje. To znamená, že můžou postavit 3 budovy, jakmile postaví 3. budovu, jsou pryč, zmizejí. Což je takové zvláštní. Ale budíš. Asi prostě jdou do důchodu hnedka po třech budovách, šup, do důchodu s nima. Tak. Výborně. Will Rogers, OK. Vynalezli jsme mining, což by se mělo hodit, ale my máme samý irrigation. To myslím, že bylo tady. Jo. Irrigation by nám mělo umožnit plantáže. Jasně, dobře. No, my asi postavíme granary. To nám umožní postavit budovu granary. A to je sýpka? Je to sýpka? Nebo něco takového. A to nám přidává plus 1 k jídlu a plus 2 housing, což je vlastně obydlí pro tu populaci naší. A také pocit, že housing ještě úplně nepotřebujeme. Máme 2 z 6, tak to je v pohodě. Že bychom si teďka udělali to husbandry a nebo tu astrology. Mě by zajímalo, co se stane teda, když to splníme, to dostaneme ten envoy. I když zase není úplně potřeba spěchat na ten městský stát, protože zatím neovlivňuje nikdo jiný. Takže jdeme do asi potery možná prvé. Protože potery nám přidává jídlo urychluje růst města a to je důležitější. Potery. OK, unit needs orders. Pojeme tu dima. Dobře, tady to vypadá, že jsme na nějakém ostrově. Tady máme našeho skauta. Barbaři! Shit! Tady jsou spearmeni dokonce. To je docela blbé. Se scoutem určitě bojovat nebudeme, to není přímo bojová jednotka, nebo vůbec bojová jednotka. My si teda vrátíme a naše válečníky budeme muset poslat zpět, co znamená, že nesmíme provokovat, protože ještě nám zbývá 8 kol, i když můžeme přerušit tu stavbu a můžeme tam začít. Výborně, to jsou. Separated from law and justice, he is the worst. OK. Chytrej, Aristoteles, chytrej. To je pravda. To je pravda pravdoucí. Tady můžete vlastně teď si nespomenu na ten český překlad policies, ale je to v podstatě jako politika víceméně, kdy vydáváte různý příkazy politického směru, jakým tím směrem se má vaše říše nebo váš národ udávat. V podstatě to tady slouží, zjednodušeně řečeno, jako bonusy, jako další možnost odlišení té vaší říše oproti ostatním. Trošku jí jakoby nějakým způsobem zaměřit na něco a dostat nějaký bonus. Tak, my máme 2 vojenské policies a 1 ekonomickou. Takže si můžeme takhle přetáhnout ty policies. Postupně zkoumáte, jako zkoumáte technologie, tak zkoumáte tyhle ty policies. Ono jich je hodně a ne všechny jsou jako nějak extra dobrý. Třeba tady ten discipline, ten je výborný, protože to dává plus 5 unit combat strength, teda sílu těm bojovým jednotkám, když bojují s barbarama, což je super do začátku, si myslím, protože ze začátku těch barbarů tady bude hodně, nebo respektive to bude jediná síla, se kterou budete bojovat a později už se to víceméně nehodí, takže ale ze začátku je to super, určitě dáme.
pokud jsem to pochopil dobře, tak to nic nestojí, tahle změna, výměna a aplikování těch policies, takže by to mělo být v klidu. Pak zde máme další věc, která se hodí určitě do začátku, což je průzkum v podstatě, což je, že získáváme dvojité zkušenosti, nebo respektive ty jednotky, které dělají průzkum, průzkumné jednotky, jako ten náš scout, tak získává dvojité zkušenosti, takže taky super. No a teď máme jednu možnost, jeden slot pro ekonomickou policy a můžeme si vybrat z těchto dvou. Takže buď máme plus jedna production ve všech městech, anebo máme plus jedna víru a plus jedna zlato v hlavním městě. Zlato je docela fajn teďka, my spíš potřebujeme production, vzhledem k tomu, že production snižuje tu dobu, za kterou něco postavíme nebo vyrobíme, takže to si myslím, že je lepší. Máme confirm policies, ano, je to moje agenda. Tak, vrátíme se s našima válečníkama, protože budeme potřebovat nějakým způsobem... nechci zase sem, tady budou moc škádlit tyhle sty. A teď nevím, jestli ty barbaři můžou z toho svého... z té svý osady vyjíždět nebo ne. No, každopádně pojedeme takhle. Asi, jestli můžou, tak je to docela blbé. Jdeme zkoumat. My jsme asi někde v Africe, ty vole. Protože tady jsou samý sloni. Zřejmě jo. Tak, a teď si můžeme vybrat Civic, což je v podstatě právě ten výzkum těch zákonů a těch policies. Máme na výběr opět takhle strom, kdy nahoře je craftsmanship, dole je foreign trader. My úplně na nějaký obchodování asi závislí nebudeme, nebo samozřejmě budeme, je to dobrá věc mít nějaký obchody, ať už mezi svýma městma, nebo mezi cizíma, když máte nějaký spojence. Teďka ale žádný nemáme, tak to úplně není asi priorita tohle zkoumat, protože tohle to vám přidá teda, nebo umožní postavit jednotku obchodník, přidá plus dva zlaťáky z těch obchodních cest a pak jsou tady nějaký vojenský ještě bonusy a tohle je jakoby válka, kdy můžete pozvat někoho, asi zřejmě nějakého svého spojence proti nějaký jiný civilizaci. Tohle je, si myslím, lepší. Tohle právě jsou ty policies, které získáte tím vyskoumáním a můžete je pak aplikovat. Pojďme Tudima. Tudima jsem šel i v tutoriálu a asi to byla spíše jakoby lepší volba, takže to necháme takhle. Další kolo. Scout koho? Barbarů, scout barbarů, ty bláho. Dobře, jdeme zpátky. Ten pohyb samozřejmě tímhle tím drsnějším terénem je pomalejší, jak už to tak bývá. Tady je nějak hodně, tady byl, ty bláho, tady je barbarů, tak to jsme docela obklíčení ovšem. My jsme objevili, co jsme objevili? Coast. Jo, pobřeží, jo, počkej, to jsou ty budovy, a tohle to jsou v podstatě jakoby, no, tribal village, nějaký domorodci tam jsou. Nějaký kmenový vesnice, který, když na ně přejedete, tak získáte nějaký bonus. Něco vám darujou. Buď vám darujou, mě darovali třeba jednotku. Nebo můžu darovat peníze, nebo můžu darovat víceméně cokoliv jiného. Doufám, že mi to nesebere parchant. Vypadá to, že ne. Vypadá to, že barbarům to buď to nic nepřidává, anebo jsou hloupí ty jednotky. Tak, my se přesuneme sem, to nám dá 40 zlaťáků. Pryč už ale nemůžeme. Tři kola zbývají pro váleč... Ne, pro stavaře dělám, dobře. A... Teď otázka, jestli škádlit barbary těma válečníkama. No, zabijeme je, nezabijeme je. Zraní nás lehce jenom, ale mohli bychom jim dát najevo, že teda opravdu se mi nelíbí, že se přibližují takhle blízko k Aachenu, k našemu hlavnímu městu. Takže útok. Aspoň získají válečníci nějaké zkušenosti. Dostali na budku, by měli zdrhat pak. Máme další kolo. A, on se posunul, sakra, jsem nezapomněl úplně. Mohli bychom ho teoreticky dorazit? Ne, nedorazíme, tady jsou kopce, takže se tam nedostaneme. Teď jsme teda jakoby v dosahu jeho útoku zřejmě, jestli jsem to pochopil dobře. Ne! To jsem nechtěl, se tam posunout. Ono, jen to je docela... Nejsem na to zvyklý, na to přepínání okamžitý na ty jednotky. Takže zřejmě občas se tyhle ty nehody stanou. Okej, to je všechno. Máme 15. 16. kolo už.
No man ever wetted clay and then left it. Oni postavili novou jednotku. A dobře, takže tady budou samý citáty. Mm-hmm. Tak, máme Pottery vynalezeno, což je paráda. Můžeme postavit pak Grenery, můžeme postavit asi brzo. Tak, my můžeme postavit na těchto prázdných místech farmu, tady můžeme postavit důl, tady můžeme postavit důl, doly zvyšou produkci, jestli se nemýlím, a farma samozřejmě jídlo. Tady pak, až vyzkoumáme to irrigation, tak budeme postavit plantáž, ale myslím, že prvé budeme muset vykácet ty stromy. My postavíme farbu jako první věc. Tak, to nám přidá plusy na jídlo, což nám zvedne rychlost, s jakou bude růst ta populace, protože my máme, samozřejmě jak to tak bývá v civilizaci, na těch políčkách různé suroviny, které jakoby těžíme. A to, kolik jich můžeme vytěžit, nebo které vlastně těžíme, zajišťuje ta populace. A máme tři populace, to znamená, může obsadit tři políčka. Pokud se nepletu. Takže tohle by pak měla zpracovávat populace nějaká. Uvidíme, uvidíme. Válečníky pošleme zpět, protože tady se objevili válečníci barbarů a to se mi nelíbí. My je pošleme zpátky do města a tam je asi vyléčíme. Tady jsou ty hory, což je takové. Musím se podívat asi zřejmě tady doprava, to ještě prozkoumat. No. A vybereme si ještě náš výzkum. Výzkum by mohl být teda buď to Animal Husbandry. A zřejmě to bude asi Animal Husbandry. A nebo Writing. Writing, neboli psaní, nám umožní postavit knihovnu a kampus. Respektive kampus a knihovnu. Což nám přidává plus 2 k vědě, což urychlí ten výzkum. To je super. Přidává slot pro populaci. A pak máme vlastně bod za Great Scientist za kolo a přidává to ale strašně moc těch science bodů za různé další věci, které jsou v okolí vlastně. Záleží, kde to postavíme totiž. No a nebo irrigation, a nebo teda to astrology, což by mělo být jako plus k tomu městskému státu, který jsme objevili. A nebo Animal Husbandry. Vezmeme to asi postupně. Ne, vezmeme tohle, což tam urychlí ten výzkum. Jasně. Dobře, uděláme to takhle. A to je všechno pro tohle kolo. A je to, ne, ještě to není všechno pro tohle kolo. Ještě můžeme postavit, já bych postavil asi válečníka. Já bych možná asi postavil válečníka, protože tady to začíná vypadat docela nebezpečně. Jako osobně bych nejradši postavil Grenery, protože to nám zvedne jídlo. Ale budeme muset postavit nebo Monument, což nám zase přidá culture, body kultury, čímž se rozšíříme. Ale ten válečník bude asi vhodnější teďka, vzhledem k tomu počtu těch barbarů tady v okolí. Takže tak. A to je všechno pro toto kolo a to je všechno i pro toto video. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali video z hry Civilizace 6 a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.